Mým prvním hostem v úterní rodince je plastický chirurg docent Ondřej Měšťák. Jeho působištěm je klinika plastické chirurgie ST a také klinika plastické chirurgie nemocnice na Bulovce. Je také držitelem mnoha ocenění za klinickou a vědeckou práci a kromě estetické chirurgie pomáhá svými zkušenostmi z plastické chirurgie ženám po onkologických onemocněních s rekonstrukcemi prsů a břišní stěny. A to je možná téma, kterým bych začala. Každopádně Ondřej, vás tady vítám v rodince. Hezké ráno. Dobrý den. Tak jak už jsem tady načala, tak můžeme třeba procentuálně vyčíslit, kolik žen podstupuje plastickou operaci prsou z nějakých onkologických důvodů předchozích a potom počty žen, které to dělají pouze z estetického hlediska. No, přesná data na to nemáme, ale mým odhadem hrubým to může být tak 10% operací, které se dělá kvůli nějakému onkologickému onemocnění nebo rekonstrukcí prsu a tak 90% těch estetických augmentací většinou nebo modelací prsu, ten objem těch estetických zákroků v poslední době výrazně narůstá. No, my asi známe, jak probíhá taková běžná operace právě z toho estetického hlediska, protože spoustu známých osobností zve média v podstatě skoro až na operační sály. Ale jak probíhá taková operace, kdy vy vytvoříte v podstatě úplně nové ňadro právě u pacientek s nějakou onkologickou minulostí? U těch pacientek, které jdou na rekonstrukci prsu, je to hodně variabilní. Těch nálezů je spousta, záleží na tažnosti kůže. Velmi důležité je to, jestli ta pacientka je po ozáření nebo není. Pokud už byla předtím ozářena v rámci onkologické léčby, tak tam ta tažnost té kůže je mnohem horší a udělat takový pěkný shape toho prsu je mnohem obtížnější. Takže většinou u těch příznivějších pacientek volíme rekonstrukci implantátem, nebo expandérem, kterým vlastně natáhneme tu kůži předtím a to vede k velmi dobrým kosmetickým výsledkům a je to relativně nenáročná operace, ale u pacientek, které mají horší nález po odstranění prsu, jsou třeba po ozáření, tak musíme navíc přidávat nějaký vlastní materiál, takzvané laloky, až právě například taková nejsložitější operace, kdy přenášíme část podbřišku na prso, takzvaný mikrochirurgickou technikou, kde vlastně ten podbřišek odpojíme od těla a pak ho našijeme na místo, kde chceme vytvořit nový prs. To se dělá pod mikroskopem, jsou potřeba dvě kolem 3-5 mm cévy, které musíme obšít stehem, který je tenčí než vlas a musí tam proudit krev v těch cévách a to jsou zákroky, které trvají třeba kolem 6 hodin. No, jeden z častých dotazů, které jsem včera četla na různých diskuzích žen, kterých se tato problematika týká, bylo, jestli už se rovnou pustíte i do úpravy prsa druhého, které bylo zdravé, nebo zrekonstruujete pouze to postižené? Je to hodně individuální a záleží na tom, jestli třeba ta pacientka má takzvaný rizikový parenchym, jestli má riziko nádoru prsu v tom druhém prsu, pak to děláme už primárně třeba s tou první rekonstrukcí, s rekonstrukcí toho prsu, které bylo odstraněno, ale většinou nejdřív rekonstruujeme to odstraněné prso a pak v druhé době podle toho, jak se nám podaří, jak to vypadá třeba po půl roce, když se to ještě ten tvar trošku změní, tak upravujeme to druhé prso, aby ta symetrie byla co nejlepší. Jsou ženy třeba nějak limitované věkem? Nejsou moc, jsou limitované samozřejmě celkovým stavem a celkovou rizikou operace pro ně podle jejich onemocnění, ale děláme rekonstrukce prsu u 80-letých pacientek a těm vlastně může výrazně ovlivnit kvalitu života, zejména pokud žijí nějaký aktivnější život, pokud chodí plavat, tak opravdu s tím stavem po ablaci jsou vlastně výrazně limitované. A když jim to prsu zrekonstruujeme, tak se jim ten život velmi pozitivně změní. No a jak se k této úpravě staví třeba zdravotní pojišťovny? Proplácí tyto zákroky? Zdravotní pojišťovny proplácí tyto zákroky, ale vzhledem k tomu, že máme ne úplně ideální z našeho pohledu systém financování zdravotnictví, tak vlastně nemocnice dostane jenom určitý balíček každý rok, který nemůžeme přečerpat. A když přečerpáme ty peníze, tak vlastně už nám víc pojišťovna nedá. Takže máme určitý například omezení množství implantátů, které můžeme použít, nebo v případě těch složitějších mikrochirurgických zákroků, což se netýká jenom přenosu a rekonstrukce prsu, ale je třeba replantací končetin, tak to ohodnocení je velmi malé, takže vlastně to jsou operace, které prodělávají. Takže jako úplně
ideálně to financované není, ale určitě všechny zákroky jdou hradit ze zdravotního pojištění a nemusí se to pacientky platit. Kdybychom měli náš rozhovor dnes uzavřít nějakým trendem, který panuje poslední dobou ve vašem oboru, tak co by to bylo? Je to třeba věkový trend toho, že chodí k vám čím dál tím mladší pacientky, nebo co je teď takové nejaktuálnější u vás? Obecně ten věk se mi zdá relativně stále stejný, ale co by mohl být trend například v těch operacích prsu, tak to jsou implantáty, nové implantáty, které se teď objevují, které vydrží delší dobu a také je můžeme víc individualizovat, můžeme opravdu vybrat implantát individuálně pro každou pacientku, třeba ze 150 druhů, aby opravdu si sednul na to prso, aby ten tvar vypadal přirozeně, jak v těch estetických zákrocích, tak i u rekonstrukcí prsu. Říká pacient, vidíte, já bych vás na pacienta tady pasovala, plastický chirurg Ondřej Měšťák. Mockrát vám děkuju za příjemnou návštěvu a vaše příjemné odpovědi. Tak děkuju.